Nicméně on se k tomu vyjádřil, on se k tomu vyjádřil, až si říká, co kdo chce, že on to stejně čet. A občáček má hledat dál. Hlavně se nechce omlouvat, až do toho ještě vyjádřil, že se nechce omlouvat. Jo, teraz budu pojít telefonu. Jsi vláda nebo prezident, a tak budu. Jak budu ožrali ten idiotník, jak to způsobí. Že se výblesku namrdáme na závodech, víš, ale to ještě... To je v pohodě, ne, ale... Když se chlastají na hradě, to už je vrchol. No, já vím, ale pak nechodíme kvůli tomu soudu, víš, blesku.